15 cm nohy, sedu, jo? Tolik mi chybí, máš 15 cm nohy. Říkám, že... A já než jsme naupíte šaty, mohla bych slibovat, Říkám, že půjdu na vojáka. A že musím dát předklon 15 cm pod nohy. Podívej se. Ne, nebo vás okejte na zadku, že nešatek v nohy. A to má prdel akorát. Vence je trapnej, že střízlivý. Proč jsme to To nedohráli? je vlastně čněnka. Tak dáme novou hru. Dáme novou hru. Nechybej. Jsi grupáč? No Vence, ale nebudeš rád, vole. A nebudu být rád. Víš to, Slavenec je tady to opuštěnej. Ale to tam je třeba. Opatrně. Kurva. Dobrý, Zuzanko. Ona běhá, kurva. Ona kupej. Jež. Já jsem se kolínko. Jež. Enza. To je Enza. Víš co, jo? No, kdyby mě to bolelo, tak bych něco říkal. Jo, no. Pojďte, já taky. Jenom do ní. Počkej, ty nepojď, natáčím tebe. Pojďte pak. Už do tyhle kamery nám to letečilo. Mít pochcenou páru na telefonu, to jsem tak něco vede. Nám kamela. Já ti pomůžu do zbaku. Ale musím pustit. Nemusím tak dál. Ne, trošku vždycky nahoru. Jsi včera kazí do lásky. Jdeme do něco natáčet. To se nikdo Ty vole. nedoví. Takhle jsem se nikdy nezapotila, ty vole. Ne. No, vidíš. No, ty vole. Ne. Tady to vypil, bych smradění, já jsem měla plný tady takhle. Ty vole, já mám celý svoje pití ve To vyklasala, ani výstřelu. to nepamatuješ. A můžu se napít. Ty vole. Co děláš? Mě vyplné rum. Jdeme co, z toho zaření se. To teda. Pak cetli jsme zaření. Ale já jsem se kamarády. To znamená. Ne, to k tomu. Ven co to čo? Tak Váky, Jaký boktám? Chceš taky boktat? Ne, to nemám ráda, ale chytám mě do ty ruce. No, ne, ne. Skoč si na něm. Ne, Kamila nemám ráda. Čekám, co? Ale čo, to je jak pití, jo? Co? Je to pití. Na něm naskápí trošku. A teď